Dnešní utkání mezi Horáckou Slaví Třebíč a Porubou přišel hodnotit hlavní trenér Poruby, pan Režnár. Pane Režnár, poprosím vás o váš názor na dnešní zápas. Děkuju a dobrý večer. Já si myslím, že ten zápas byl velice, velice kvalitní z obou stran. Hokej se musel líbit, bohužel my ve druhé třetině jsme dostali gola v přesilovce, což je průser. A ve druhé třetině jsme dostali Třebíč pod tlak, jsme chtěli posadit 10 minut, ale bohužel měli jsme tam 4 tutovky, které jsme neproměnili, a to si myslím, že rozhodlo to utkání. Jo, takže je to škoda dřina a nakonec 0 bodů, ale říkám, kvalitní utkání z obou stran. Na druhou stranu ubránili jste všechny oslabení, to v Třebíči se nestává úplně často. A tak máme slušné oslabení a my jsme se samozřejmě ráno připravovali jak na přesilovky soupeře, tak i na oslabení, takže něco se to samé určitě soupeř, ale nás spíš mrzí to, že jsme dneska nedali gola z rovnovážné hry 5-5, když jsme ty šance tam opravdu měli. Hlavně v závěru druhé třetiny, tam jste měli asi největší tlak. Jak říkám, bohužel, lepadlo to tam a třeba se připravit na sobotu, máme doma Kolín a pokračuje liga dál. Neměli jste ambici, nebo určitě měli porazit Třebíč tady doma, protože letos se to zatím nikomu nepovedlo. A tak určitě, my jsme se měli prohrát, my jsme se měli vyhrát a říkali jsme si, to bude zase zápas jako doma o jednom gólu, maximálně dva, a nakonec se tak dopadlo. Říkám tak hloupě, že jsme dostali góla v naší přesilovce a druhý gól v powerplay, takže říkám, rozhodla rovnovážná, když jsme měli ty šance, ale bohužel jsme. Dobře, děkuji vám. Taky děkuji. A za domácí střídačku přišel zápas hodnotit asistent trenéra Jarda Barvíř. Jardo, poprosím tě o tvůj pohled na dnešní utkání. Tak já souhlasím s tím, co tady říkal Jirka. Pro nás, nebo v našich očích, se ten zápas vyvíjel, takže přišlo mi, že jsme byli trošku ustrašení v první třetině, přitom jsme neměli žádný důvod. Víme, co v nás je, nebo co v klukách je, a hodně nám odskakovaly puky, bylo to takový nějaký nervózní z naší strany a v soubojích jsme ztráceli, co se nám nelíbilo, tak jsme si to v klidu v kabině řekli a chtěli jsme ten tým spíš povzbudit a paradoxně v oslabení jsme ujeli, dali gol na 1-0, který nám strašně pomohl do dalšího vývoje, ale asi 8-10 minut v druhé třetině, tam jsme se dostali pod tlak obrovský, tam ukázala Poruba, proč je v tabulce tam, kde je, a že ta ofenzivní síla jich je obrovská. My jsme tam vypadli úplně ze systému a to nahrávalo samozřejmě týmu Poruby a tam jsme díky Pavlovi vlastně neinkasovali ne jeden gól, ale minimálně 3-4, kde to tam zázračně vytáhl a tím nás podržel v tom zápase. Třetí třetina, tak tu jsme začali slušně, nějaké šance jsme si vytvořili a samozřejmě jsme se zaměřili na defenzivu. To, v čem si myslíme, že jsme hodně silní a myslím si, že se nám to dařilo částečně, protože říkám, Poruba má takovou kvalitu v útoku, že vždycky si něco vytvořila, ale dneska skvělý výkon Pavla a bojovný výkon týmu nás dovedl ke 3 bodům. Já už jsem tady zmiňoval při rozhovoru s hostujícím trenérem přesilovky, vy jste dneska nedokázali ani jednu využít, přestože vám jich nabídl poměrně dost, čím to podle mě? Tak ty přesilovky, neříkám, že všechny, ale myslím si, že dvě jsme sehráli slušně a chybělo tam možná trochu štěstí, nebo se to štěstí měli v tom, že jsme nedostali z toho tlaku gól, ale myslím si, že jsme je nesehráli, nebo všechny jsme nesehráli tak špatně a dneska prostě nám to tam nespadlo, tak já věřím, že v následujícím zápase třeba to štěstí budeme mít a že s tou přeslovkou si pomůžeme k klidnějším třeba vývoji. Konečně přišlo kromě derby přes 1000 diváků, jak moc pomohli dneska? Tak určitě pomohli. Oceňujeme to, že když jsme se dostali ve druhé třetině, druhé půlce, druhé třetiny pod tlak, tak to vycítili, že potřebujeme pomoc a hodně nám pomohli, takže za to jim samozřejmě děkujeme a určitě ta podpora šli slyšet a byla to pro nás motivace a samozřejmě jsme to utkání chtěli zvládnout a společnýma silama s fanouškama, se všema divákama, co dneska přišli, jsme to zvládli. Ono to taky vycházelo z ledu, protože diváci určitě museli vidět, že hráči padají do střel po hlavách, že blokují střely. Pavel fantastický. Určitě souhlasím a jsme rádi, že to diváci viděli, že to ocenili a to samozřejmě dodává zase sílu nám a pak někde uhnout nebo něco, tak to
to prostě si nemůžeme dovolit a diváci to vycítili, takže dneska obrovská pomoc pro nás a říkám, společně jsme to dotáhli společnýma silama ke třem bodům, za to jsme strašně rádi. Děkuju, Jardo, gratuluju.